tom bordelu něco najít taky. Stará bába, aby se tady... Já! Tady je kudlička. Fuj. Ona sem dá víno, který je starší jak já. A to je šílený. Já to vůbec neměla brát, tuhle tu soutěž. O 20 000. Za půl hodiny to sice skončí. Naši mladí nebo oni mladí vyhrajou 20 000. Výměna tchýně, že já to brala, husa. Bylo furt maminko sem, maminko tam. Pár dnů to vydržíte a přijdeme si na pěkný peníze. Jo, tuhle. Se na to podívejte, tady už 10 minut nikdo nebyl v kuchyni. Plotna je úplně studená, já mám hlad, že bych sežrala ten talíř nebo něco. Nohy mě bolí, je mi z toho zle. U nás doma můj kluk se oženil, teda jak se oženil, to teda, já jsem s tím nikdy nesouhlasila. Já když jsem se to dozvěděla, mu dala pěstí. Ale u nás doma mi pije krev jenom snacha, zatímco tady, tady mi pijou krev úplně všichni. Já jsem to neměla brát. No, bacha, někdo jde. Pak si to povíme. Kde seš, prosím tě? No, byla jsem nakoupit přece, jak jste chtěla. No, to jsem chtěla. Byla jsem pro chleba. Já. Jaký jsi koupila? No, ten ze supermarketu. Ze supermarketu. Ona koupí chleba ze supermarketu. Já jsem říkala, chleba vem od Bubenička. Mám ho tam každý čtvrtek objednaný u Bubenička. No, ale já myslím, že tenhle je taky krásný, měkký. No, je nádherný, no tak pak půjdeš Bubeničkovi ještě. No teďko tam nechoď, prosím tebe, já mám hlad, že bych sežrala tu tašku tadyhle. Ježišmarja, opravdu. Co? No, ještě si stěžuj. No, moje tchyně, to je taky něco, fakt. Ale tohle z toho... Prosím tě, nebouchej do té kuchyně, nebouchej do té kuchyně. Ta kuchyň není tvoje. Ta kuchyň je psaná na tvýho dědu. No promiňte, ale já myslím, že vám nic není do toho, na koho je napsaná tahle kuchyň a vůbec celý tenhle byt. No, myslíš, že mi do toho nic není? Dobře, tak já končím soutěž před limitem. No počkejte, já jsem to tak nemyslela. Zpátečka, já? To je zajímavý. Podívej se, já už toho mám plný zuby. Tvoje máti si hoví u nás doma, rozumíš? Mladí ji tam obletujou, poněvadž tam jsem to zavedla tak, jak to má být. A já tady trpím v tomhletom bordelu. Jediný, co mě tady u vás drží, je ten váš dědek, poněvadž ten můj už je mrtvej na spodek. Počkejte, počkejte. Aspoň dědovi dejte jako trochu klidu, protože on už takhle je trochu chabrus na srdíčko, takže... To by si se divila, co dědek ještě vydrží. Jak to myslíte? Jak to myslím? Od prvního večera si na mě dělal nárok. Ježiš, no to se vám omlouvám. No to se nemusíš omlouvat za to, že je dědek pozornej, to je v pořádku. No to nevím, ale přece jenom až přijde Jiří domů, tak mu řeknu, aby si s ním tak nějak chlapácky promluvil. To nemusíš, my už jsme si s dědou všechno řekli. Do detailů. Co všechno? Co je tobě do toho? Kde máš toho tvýho lempla? No, v práci je přece. Je tak, on je furt v práci, ale peníze nenosí žádný. To je zajímavý. Já bych mu takhle pěkně zkrátila řetěz, aby fungoval lajdák. Až přitáhne domů, tak pořekni, ať aspoň vymění žárovku v koupelně. Chtěla jsem se na to finále aspoň oholit. Já to vyměním sama. No, prosím tě, ty nic neměň radši. To mi pojď ostříhat nechty na nohách. Už tady po těch parketách cvakám jako Rottweiler. No tak tohle snad dělat nemusím. No to samozřejmě nemusíš, já to ukončím a je to. Končíme soutěž, televize, končí. Ne, tak hlavně žádný stres, já jdu pro ty nůžky. A prosím tě, teď nehledej nůžky, udělej mi aspoň kafíčko. Kafíčko mi udělej, a ne, že ho osladíš, víš, že s dědou pícháme. Sobě jako inzulín, myslím, samozřejmě. Počkej, já to vemu. To je divný, že už to nezvoní, veď? Ano. Jo, jste tam ještě, jo? Ne, já jsem to. No, to jsem já. No. Je, já to vyřídím. Dobrý. Tak jo, naschledanou. Tak, děvče, mám pro tebe 3 zprávy. Všechny vynikající. Prosím tě, vyhráli jste 20 000 v té soutěži.
Cože? No jo. No to je skvělý. Zdeničko, maminko. Hele, já nejsem tvoje maminka, tak na mě nemakej, jo. Ježiš, promiňte, hele. To je z té radosti, jako kde dneska najdete 20 tisíc. No jo, no jo, no jo. Další dobrá zpráva. Váš dědeček se bude rozvádět a ženit. No jo. No. Tomu nerozumím. A jaká je vlastně ta třetí zpráva? Ta třetí, že já se budu rozvádět a vdávat zase. My jsme se s dědou domluvili, že to jako dáme dohromady. Cože? No jo. A vy myslíte, že vám to bude jako klapat? Tady s náma? No to jsem přesvědčená, že nebude teda. Ale já jsem se už trošku porozhlídla, informovala, byt je stejně psaný na dědu, takže vy si zbalíte 20 tisíc a můžete se odstěhovat. Čím dřív, tím líp. My? No. Stěhovat? Ano. A kam? Přece nemůžeme jít k těm vašim mladým. No tam těžko. Páče, jejich kvartýr je psaný na mě zase. No. Tak to vám, milá televize, teda moc děkuju. To byla fakt výhra. Ano. A vidíte, milá televize, konec dobrý, všechno dobré. No tak mladí vyhráli 20 tisíc, ne? Já jsem poznala prýmovýho dětka, příští týden se vdávám a za 14 dní jsem ho přihlásila do soutěže Smrť v přímém přenosu. Radka Fischerová poprvé. Tady. To je pro ty, co slyší. A tady nás stejně nikdo neslyší. Tady, kdyby tady neslyší nikdo nic, tady bych to musel říkat. Radka Fischerová krátně pívá a to pěv. To je, on se nedostane lautrnic. Viděli jste Zdenka? Jsem já. Co to máš na sobě? Co to mám na sobě? Jsem se takhle převlík, pak jsem si chtěl vzít moje hadry, dal jsem se tady do skřínky a skřínka prázdná. A proč se nepřevlíkneš? A do čeho? Dneska funguju takhle, no. Aby to nebylo blbý, tak ty běháš v monterkách, vem si holinky. Mané, kecan, já jsem ty hadry někde zapomněl a nechci říct, kde. Hlavně to ani nevím, že jo. Ty nemáš něco se zapomínáním? Se mě na představení Touha se mě stalo, tam je taková totiž erotická scéna. Jinak je to docela takový jakože zábavný představení, ale já tam tančím u tyče na stole. A nadávám tam svýmu partnerovi, který ho ten den hrál Ivan Vodochodský. A já jsem k němu kráčela v síťovaných punčocháčích a jenom v korzetu, kraťásky, strašná, říkám, erotika, scéna, prostě pořád se tam různě tak plazíme po tom stole, to je teda samozřejmě daný v choreografii. A zapomněla jsem text a teď jsem opravdu nevěděla absolutně, občas mi to naskočí a tady jsem byla totálně ztracená. Jenomže tam prostě přišel v choreografii moment, kdy jsem přišla k tomu Ivanovi a takhle jsem roztáhla nohy a měla jsem mu zaspívat něco strašně erotického a místo toho jsem mu řekla bu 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 bu. No, bylo po erotice trošku. On se lék, anebo se rozchechtal? No, on, myslím, že se lék. A pak skoro spadl ze židle a pak už jsme se jenom smáli. Bu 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 bu. Tak to je fakt vypečený příběh. No, teda. Škoda, že jsem nehrál místo Ivana. Radka Fischerová, díky moc. Ahoj. Čau, čau.